z hracích automatů, která se jmenuje Moon Patrol. Je to o autu, kterým jezdíte asi po měsíci. Zároveň střílíte před sebe a nahoru, což je první zajímavost. A druhá zákeřná věc je, že až už tam později na vás útočí různý ufoni nebo co to je, tak nejenom, že po vás střílej, ale některé ty střely i vyvorají díru, kterou musíte přeskočit. Takže to je docela složitý, protože když jí střelej třeba před už existující díru, tak je těžký se tomu vyhnout a tak. Tuhle hru moc neumím, ale vždycky se mi líbila a hrál jsem ji i na automatech, tak jsem si ji chtěl ještě vyzkoušet a proto si ji teďka zahraju. Takže já můžu jít na to. Uvidím, jak mi to půjde a kam se dostanu. Asi moc daleko ne. Tak, začátečnická oblast. Jo, takže já můžu jezdit kousek jako zpomalovat, můžu skákat, můžu zrychlovat dopředu, něco můžu i sestřelit. Ale zase, když jedu pomalu, tak těžko přeskočím nějakou díru. Když jedu rychle, tak zase vjedu do něčeho, co nechci. A strašně pomalu to zrychluje nebo zpomaluje. A tady ty střely, myslím, můžu i sestřelit, ale je to nebezpečný, protože radši je lepší, když spadnou vedle. Člověk s tím pak nemá žádný problémy. Tyhle černý hroudy jdou sestřelit, ale někdy potom se tam objeví dvě za sebou. A to už nejde stihnout. Kor, když se jede rychle. No, možná, kdybych jel úplně pomalinku, tak by se to dalo, ale to určitě uvidíme, tam na tom umřu. Tam nahoře je takový ukazatel, jak daleko jsem. Je to sakra, já jsem jel pomalu a skočil jsem moc brzo. A je to označený písmenama. Jo, teď jsem sestřelil nepřátelskou střelu. A tím se posouvám, až dojedu do Z-ka, kam nikdy nedojedu, pravděpodobně. Tak bych se dostal na konec a pravděpodobně bych šel na další level. Tady ty, no a je po mně. Ale já jsem to dokázal sestřelit, dobrý. Ty trojnepřátelé takový, ufuni, co tam byli, tak ty právě vyvorávali ty díry přede mnou, což jste určitě viděli. A teď jsem dojel první etapu. Mě dá nějaký bonusy, nedá, protože jsem špatný. No a teď jsem v další části. Tady už je město. A tohle jsou vyvorávači. Teď vystřelí a vyvorá díru. Nevystřelí, protože jsem ho sejmul ještě dřív, než to zvládl. Ale bude tady něco hodně zlýho jinak. No to není, že by to bylo furt dokola. Ne. Ty díry se všechny kombinují. Velká díra, malej ten, nejde se střelit. Malá hrouda. A tady jsou právě ty dvě, jak jsem o nich mluvil. Když jedu pomalu, tak jdou se střelit. Ale někdy je lepší je přeskočit. A zase za nima může být díra a podobně. No a tohle už jsem nestihl. I když jsem viděl, že už vystřeluju, ale už to nezareagovalo. Ale on 10 střelit je ten malý, tak to jsem nevěděl. Tady to u té hry je potřeba se to naučit, všechno, abyste věděli, co vás kde čeká, zase úplně stejně. A už je konec, no. A už bych tam musel házet další peníze. No, já se připojovat nebudu, jak je zvykem. Já to takhle ještě můžu zrychlit. Tak, a pojedu hezky zase od začátku. Abych si to užil. Stejně jako na automatu, protože jako tam se člověk mohl připojit, když na to měl peníze, ale samozřejmě, když se připojil, tak tam ta hra je těžší, že, když už je člověk dál. Takže občas bylo lepší sice se nedostat dál, že jo, nepřipojit se, hrát zase od začátku, tam, kde to už člověk umí, ale zase člověk hrál díl. Jelikož já se tady dostanu třeba za tu první etapu, tak to hraju chvíli. Když to, kdybych se tam připojil a hned tam umřel, tak všechny peníze v tahu a moc jsem si nezahrál. Docela propracovaný výbuch, jak dopadají ty nepřátelské střely na ten povrch. Si ještě musím všimnout. No tak tohle bude moje smrt. Hele, tak to bylo těsný. Já si ani nestím všimnout těch výbuchů. 500 bodů. Dčko, vyvorávači, hned se nesejmu, takže tady to bych měl přežít. Já, tady zbytečný je přestávat střílet. Tady je dobrý střílet furt, protože když tam náhodou něco letí, náhodou to umře, tak je to jenom bonus. Takže pořád střílet. A tady je konec. Ečko a dva životy. Teď bych mohl dostat nějaký bonus. 74 čas, průměrný 80, takže mám
Bonus 1600, dobře. Takže teď z Ečka do Téčka musím dojet. To už se mi nepovede. Ajajaj, vyvorávači. Jsem jim dal hned takovouhle přezdívku, to jsem jim nikdy neříkal takhle. Takže hnědá hrouda. Tady za Fkem velká díra. No. Já věděl, že se to má přeskakovat, protože já jak jsem vystřelil, tak jsem vystřelil moc vysoko, přesně jako teď, jo. Musím střílet, když jsem na zemi. Tak. A bezpečnější by asi bylo to prostě přeskočit. Jako tady. Tady je to v pohodě, když už jsem na zemi, ale když doskočím a je tam malá hrouda, tak je to nebezpečný. Tak jsem v Gčku, to znamená, že tady něco začne novýho. Tamhle mi bliká nějaký výstražný hlášení, že se budou jevit ufoni. To bylo děsný. Ty výbuchy jsou pěkný teda, jak dopadávají ty nepřátelský. Teďka tohle není pěkný, to dělá díru. Ale tady to teď. Takový pěkně animovaný. Pěkný, jo. No tak co bude teďka? Hele, ježiš, vyvorávači. A oni vyvorávají malý díry, ale myslím, že potom některý vyvorávají i velký. To už je problém. No tohle asi nepřežiju, no. To je škoda. Ještě mám život. Teď jsem hezky sejmu všechny tři najednou. Že bych do toho ječka tu druhou etapu, že bych mohl dát. Velká díra. Tohle jsem radši přeskočil, dobrý, tak to mi vyšlo. Tady zpomalím. Musím zase rozjet a už jsem tam. Dobrý, ta druhá etapa. Tak jaký bude teďka pozadí? Tady nedostanu bonus, to nic. Poslední život. Hory zase. Teď nevím, jestli to vypadá úplně stejně jako to první nebo jiný. Mini. Tak ty musím jenom přeskakovat. Ještě, že je to takový flexibilní to skákání, že to dokáže rychle skákat, jakmile dopadne. Že nemusím čekat. No, a teďka tady budou určitě i nepřátelé, když jsem v dalším písmenu. Já radši trošku aspoň střílím. Nic jo. Tady musím mít správnou rychlost. Kdybych byl moc rychlej, tak nestihnu dopadnout, abych rychle vyskočil. Takže já radši trošku brzdím a teď jsem brzdil moc, ale to byla škoda. Už jsem byl v půlce. Takže ještě jednou. No, vypadá to, že to prostředí bylo stejné jako v tom prvním levelu. Teď se na to podívám. Bylo. Akorát tam byla rovná ten povrch, ale zase tam byly všude samý mini. Ale nelítali ufoni. Tak až mi tamhle začne blikat výstražný světlo, tak já můžu teď. Teď se mám bát, že po mně půjdou. Jo, do té doby tak vlastně nemusím vůbec střílet. Takže až takhle je to vymakaný. Mě to upozorňuje i na ty ufony. Jenže ono je ten ukazatel dost daleko, já když koukám tamhle před sebe. Hele, a teďka mě to nevarovalo, tak já nevím, co, k čemu tam to varování je, co to vlastně znamená. Prostě nebudu koukat na varování a budu střílet. Tady stejně najedu zase do té hroudy. Hele, už jsem v Cčku, ještě D a E. Hezky jsem to pokosil. Dčko. Já ho netrfím, no dobrý, konečně dá pokoj. Teďka ještě to není tak moc nebezpečný, ty vyvorávači, když tady nejsou jiný díry a podobně. A někdy to vyvorá tak blbě, že to ani přeskočit nejde, co si pamatuju z automatu. Když to spadne k oku vedle jiný díry, můžu to odmáčknout? Nemůžu. Takže druhá etapa. Když jsem ji dal předtím, tak ji snad dám i teď. Ale to není nikdy jistý. Dobrý, ani si neškrtli. Taky ne, v pohodě. Mně se na tom líbí, že tady člověk musí počítat s tou rychlostí. Jestli má být, je to rychlé nebo nemá. Že to není jenom, že si jedu a střílím si. No. Tohle mám přeskakovat. To nemůžu riskovat, že
Zrovna nejsem na tom kopečku, abych to nemohl trefit, že to přestřelím. Tady toho bych se nemusel bát, ale jinak bych se toho bát měl. Sakra, bylo těsný. Děčko, tady se něco stane, velká díra. No, už jdu po mě. Tak tohle, kdybych nesestřelil, tak už by mě to trefilo, protože to mířilo do prostředka toho auta. V pohodě, jsem v háčku. Co bude tady? A tady čekám nějakou tam tu past. Jak jsem to musel přeskočit a vždycky jsem do toho naboural, nebo já už jsem zatím. Je to tady nějaký hodný, to je podezřelý. Jsem v Ičku. Tentokrát se... Jo, zase si neškrtli, dobrý. Velká díra. Jo, tady to je. No, tak sakra, jak jsem to minule dělal. Teďka si škrtne. Takhle nevím, jestli jsem to minule dělal, ale tentokrát mi to vyšlo. A rozjet se a jsem tam. Druhá etapa je za mnou. Zase žádný bonus. To mě nevadí, já nehraju na body. A teď bych chtěl dojet ještě tu třetí aspoň. Ježiš, to jsou ty miny! Já mám takový pocit, že to auto se rozjíždí samo, samozřejmě, že se rozjíždí samo. A když ho nebrzdím, tak ono se trošku na tu svoji základní rychlost rozjede. Takže já ho musím pořád brzdit. Ale abych se nebrzdil moc, jako minule, což mě stálo život. Ale je tady druhá věc, že se dá zrychlovat i ve vzduchu, takže, nebo i zpomalovat. To je to lepší, že člověk není odkázaný jenom na to, že skočí a děj se vůle boží, ale může to ještě trošku ovlivnit. Tohle skočilo nějak malinko úplně. Já to snad nedám, ty miny. Já to ale musím dát, a to chci. Takže ještě jeden, dva pokusy, tak zkusím. Teď si tam už ani se tím, k těm minám ani nedostanu, takže... No, kdybych jel zase rychle úplně, já zkusím, jak to jde nejvíc rychle, takhle, to je největší rychlost, tak zase budu mít hodně bodů na konci kola, protože budu mít dobrý čas. Sakra, jsem se málem přizabil, že mě vyděsila ta hrouda. Tak jedu na plný plyn, skoro pořád. Brzdím, dobrý, tak už by tady mohlo být Ečko, tamhle vidím ještě, že, no tak tady je teprve D, ještě jsem daleko, celkem tohle nebylo dobrý, tak to bylo druhý štěstí, těsně nade mnou jsem to sestřelil a tohle už nedám, to bylo přímo na kabinu, tam už jsem to nemohl ničím sestřelit, jsem málem zapomněl úplně, že bude voradí hru, no a teď už je konec, ne, už tady nic nebude. Tak jak to bude s bonusama, když jsem jel teďka tak rychle? 75, nic moc. Očekal jsem to lepší teda. Nevadí. No a ten jeden život, ten mi bude chybět. Jestli se dostanu k minám, tak mi rozhodně chybět bude. Já si byl jistý, že to trefím, když jsem tak hezky přistál. Ale ne. I když jsem si jistý, mám to přeskočit. No, taky mě tady otravoval tenhle ten. Malej, ale sestřelil jsem ho. Ale to je taky tím, že teďka vůbec nevím. I když už to hraju po čtvrtý nebo po kolikátý, tak vůbec nevím, co mě čeká, kde bude, jaká díra, za čím a tak dále, takže to je jasný, že to nemůžu dát. Potřeba prostě znát tady ty věci. Ale já už budu u téčka skoro, už
jenom jeden kousek, jedno písmeno. Tak. Teď to nezvorat ničím, teď bude nějaká past, ano, přesně tak. Jestli člověk vždycky říká, to zvládnu, to ještě sestřelím. Takže tady to vypadá, že tady to nesestřelím, ale ono by to šlo, kdybych skočil, kdybych jel hodně pomalu. No tak teďka jsem se ani neodrazil. Já jsem říkal, že už se tam ani nedostanu. Takže ještě. Ještě jednou. Já ty mini snad nedám. Já chci dát, tak chci vidět, co bude pak dál. Tak už tady bliká výstražní světlo. To znamená, že se blíží nepřátelé. Teďka zhaslo, ale oni přijedou ještě. Protože asi už mě na ně jednou upozornili, tak to tam nebliká furt. To ten nějak střílí hrozně moc. Tak, už nepoletějí. Padá, že ne. Až to zase začne blikat. Céčko, teďka se začne něco dít. Jo, teď se děje. Je dobrý je nalákat na jednu stranu a pak rychle přejet na druhou. A oni, než se srovnají, tak je člověk trošku víc v bezpečí. Teď jsem na pár milisekund přestal střílet a zrovna v tu chvíli se tam objevili a byla tam pro ně díra. Co to? On havaroval, no tak to jsem ještě neviděl. Mama je naboural do země. Mám bonus. Mám bonus stejně jako předtím, jak jsem to hnal. Teď jsem jel normálně. Měl jsem taky 75. Jenže jsem umřel, takže to mi možná prodloužilo ten čas. Tak, tady hlavně malýho přeskakovat hned za dírou. To je tenhle. Tak. To je jedna věc, co už si pamatuju. Což teda není moc. Teď jsem málem taky za tu díru střelil nad. Takový obrovský díry všude tady. Teď se musím starat o ty nahoře. Naštěstí přestaly díry. Potom tam samozřejmě budou díry i ufony a všechno dohromady. Ale tak daleko se nedostanu. Jinak když se podíváte na ten obraz, tak nahoře a dole je černý proužek. To není chyba, to je opravdu součást té hry. Já jsem to neořezával, protože to už nešlo ani přeskočit. Protože je to prostě součást hry, tak to tam je. Co kdyby se tam objevilo něco důležitého? Já jsem střelil tu hroudu zatím. Za tou první, já jsem se střelil tu druhou. Ona je trošku vejš. Takže teď se musím soustředit a nedělat tady blbosti, tak. No a stejně mi to nepomohlo. Já se nedostanu tady za to. Jak jsem to sakra dělal? Teď jsem sestřelil tu jednu a pak jsem to přeskočil, ne? Mám dojem, že jsem to takhle dělal. Asi ne, asi jsem je sestřelil obě. Takže až budu v Ečku, až budu u Ečka skoro, tak je musím sestřelit obě. Takže ještě jednou, to musím dát. Musím se aspoň dostat do těch min ještě. Tady to můžu rozpálit v tom prvním levelu. To mělo být v pohodě. To sype docela dost. Dobrý. Takže to zase rozjedu. Céčko. To asi málem.
jak jsem se rozjel, jak to má tu setrvačnost, už jsem to viděl bledě. Ale naštěstí jsem to ubrzdil. Se zrovna tam, kde je ta mezírka mezi těma střelama, tak on proletěl. Tak, teďka v pohodě až k tomu ječku. A před tím ječkem dát bacha. A teďka mám dobrý čas. To bude bonus. A kolik? Místo 1500 mám 2600. Dobrý. No a tady to bude horší. Nesestřelovat toho malýho, přeskočit ho. Brzdi! Brzdi! To on je tady. Mě tady umlátí, já musím jít dopředu. Dobrý. Trošku mi to zkomplikoval. Ale v pohodě. Tady to přibrzdím, se střelím. Dobrý, jsem zatím na kraji. Životů mám plno. Tak velká díra, za ní bude vždycky nějaký, nějaká zrada. Trošku rozjedu, nemůžu. Dobrý, je po něm. A teďka za chvíli už to bude. Tady už to... Ty musím sejmout. Tak. A teďka. Tak teďka. A ještě je čas. Jak bude první díra, tak už je to ono. Bych řekl. Jíčko. No, teď už to někde... Bude. A teď. A... Brzdit. Dobrý. Takže tady se musí brzdit. A sestřelit je oba, protože přeskočit to nejde. No, a je to. A jsem v minách. Tři životy, jsem dostal život. Žádný bonus. Tak tady střílet nemusím, no tak hned první mina mě zabije. Ta rychlost je strašně ošidná. Kdybych vůbec neměnil rychlost a jel takhle, to nevíde, ne? To je moc rychlý. Tady to zatím jde. Schválně to takhle zkusím, jak daleko s tím vystačím. Zase na druhou stranu, když jedu konstantní rychlostí, tak si to aspoň můžu trochu naměřit. Tady jsem měl už brzdit, když jsem viděl, že mi to skoro nevyšlo. Díra, zbrzdit. Zase, když se zabrzdí moc, tak je to zase moc. Brzdí. Dobrý. No, brzdí. To, konec. No, hurá, konečně. Miny jsou pryč. Když si trochu zastřílím, teď mě zabijou úplně normálně. To snad ne. To snad už dojedu, ne? Nedojedu. Ještě jeden život nebo konec? Jednička znamená ještě jeden život, dobrý. Já to chci přežít. Ježíš, já ho netrefím. Ještě tam stihnul jednu hodit. Kolik jich tam je, pro boha? Tolik vln už jsem zabil. Dobrý, už další nejezdě, to už je tady očko. Se ještě vyskočím pro srandu. To zastaví ve vzduchu. A jsem v další etapě. Co bude tady? Teď bude rychlá smrt. A vyvorávači. A teď budou vyvorávat velký díry, ne? Ne, ještě ne. Ještě jsou hodní. Ale míchají se tady s normálníma. 800 bodů, hele, no to jsem měl dostat život, ne? Teď už to asi neplatí, ježišmarja, co to je za koule? Já už jsem myslel, že tady budou recyklovat něco a ono je tady furt něco novýho. Teď jsem jim dal, všechny jsem je pokosil. Tohle se bude blbě trefovat, když jedu z kopce. Radši přibrzdím, než abych to přeskakoval, to se mi minule stalo osudným. Velká díra a nic zákeřního za ní, tak podezřelý.
Erko, ale už jsem za půlkou téhle etapy. Ale vůbec nic neznamená, jdu z kopce. Radši to nebudu moc rozjíždět. Já bych ještě mohl dát tuhle etapu. K vyhorávači jsou taky mrtví. Ještě přijedou další, je to jasný. Ještě tady moc velká mezera k tomu téčku. Nebo ne? A to rozjedu? Ne, nerozjedu. Dobře. Nebylo, hele. Tak zase ve vzduchu. Dobrý, takže i další. A teď poslední etapa. Škoda, že ji nedám. Aspoň bych viděl, co se stane pak. Třeba by bylo úplně jiný prostředí. Velký bonus jsem dostal dokonce 3000. To je pěkný. Tak, co vymyslejí na mě tady? Doufám, že nic. Kdyby vymyslel, že tady bude jenom rovná cesta, to by mě úplně zmátlo. Ne, tak tady budou samý díry, tak koukám. No jo. Tam jsem potřeboval se rozjet a tady zase přibrzdit a hned se zase rozjet a to už jsem nestihl. No, takže to byl Moon Patrol. Hra, která byla dost populární na automatech. A příště se zase přihlásím s něčím dalším. Takže ahoj.